Já vás zdravím, dámy a pánové, to u trošičku netradičního halloweenského speciálu. Pohodlně si usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, no a začínáme. No a pokud jste ještě nedali odběr, případně nějaký hezký halloweenský komentík a pořádnej like s hezkou animací, pak byste to měli určitě napravit. Pohodlně si usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, protože tohle bude bomba. Mé jméno je Frajer. No a jelikož se nám neozval nikdo jiný než Ralfix, tak si dovolím tady dneska rád výjimečně jako speciál youtubery, kteří se věnují hororovým žánrům. Ale teď už jdeme na video. Tak a jak už jsem slíbil, jako první Ralfix, jestli to teda vyslovuju správně, jeho banner a logo jsou na motivy Harryho Pottera, stejně jako jeho obsah. Náhledy jsou v tomto případě také velice super a jedná se také o kanál s velkým počtem shorts. Za mě má kanál úžasnou grafiku, scénáře a celkové zpracování. Jen je škoda, že člověka podporuje tak málo lidí. Ale nevadí, TikTok to určitě jistě napraví. Co se samotných informací týče, tak samozřejmě nesmí chybět i nádherný úvod. Za mě zcela povedený kanál, který si samozřejmě zaslouží krásných 10 z 10, a to nejen proto, že máme tady krásný halloweenský speciál, ale zároveň mám dobrou náladu, takže tomuhle člověku přeji do dalších úspěchů, všechno nejlepší a hlavně ať se daří a ať máš spoustu, ale spoustu zhlédnutí. Jdeme na dalšího pacienta. Další! Jako další je samozřejmě na řadě Kerry. Kerry je samozřejmě velice zábavný kanál, jehož banner a logo jsou zcela super a objevují se napříč všema dílema, která dělá tady na YouTube. Věnuje se především roastování filmů, rozbory a jinými dalšími věcmi. Sem tam se věnuje hlavně hororovým žánrům, což jsou hlavně hororové filmy. Jeho náhledovky jsou zcela superózní a jeho obsah taktéž. Za mě si myslím, že by Kerry mohl mít více jak 213 tisíc odběratelů a myslím si, že nějaký ten milionek by vůbec nebyl na škodu. Za mě teda tímto tento člověk získává krásných a zasloužených 10 z 10, protože si myslím, že je to zcela spravedlivé vůči němu a jeho sledujícím. A myslím si, že tento člověk to brzy dotáhne mnohem dál, než je aktuálně. Takže jo, to je všechno Kerry a my jdeme na dalšího pacienta. Další! Jako dalšího tady máme kanál Duklok Plus. Duklok Plus vyniká především tím, že jako Duklok nahrává různé hry. Především je samozřejmě streamuje, ale věnuje se taktéž i hororovým žánrům a nesmíme opomenout jeho krásnou grafiku včetně loga, která se odvíjí od jeho hlavního kanálu s názvem Duklok. Tento člověk se samozřejmě věnuje hororovým žánrům, ale i jiným hrám. Poslední dobou teda hlavně streamuje a myslím si, že jeho streamy jsou velice unikátními. Jo, samotná grafika kanálu, jak už hlavního, tak i tohohle vedlejšího, je samozřejmě velice superová, jednoduchá a hlavně diváku lákající. Za mě tedy tento člověk získává opětně 10 z 10, které jsou zcela zasloužené a myslím si, že za chvilku těch 500 000 budeš mít jako nic a na obou kanálech, když budeš mít 1 000 000, tak si myslím, že se nic nestane. Hodně štěstí, duško, a my jdeme na dalšího pacienta. Další! Jako další je tady samozřejmě Mori. Mori má úžasný banner, včetně loga, které je vlastně synchronizované, je to superové, převážně streamuje na Twitchi, ale občas se věnuje i nějakým těm videím tady na YouTube. Jeho náhledovky jsou zcela superové, jednoduché a opětně diváku lákající. Občas si taky vydá nějaký ten shortík, ale spíše na tom TikToku. Myslím si, že tento člověk dělá úžasný obsah, zabává lidi a myslím si, že je to velice super, protože takových lidí je tady opravdu, ale opravdu málo. Jen tak dál Mori a moje hodnocení zní taktéž 10 z 10, protože jakožto halloweenský speciál i ty se občas bojíš na těch streamech u hororových her a to my samozřejmě dneska slyšíme velice rádi. Takže hodně štěstí do budoucna a již brzy přeji krásných 500 000 odběratelů, ale mnohem i mnohem více. Jdeme dál. Další! O ano, Agrajelus, to je další adekvát, ten samozřejmě streamuje, nahrává a nevím co všechno dokopy, včetně svého Radovana, nejlepšího kamaráda. Tento člověk má úžasnou grafiku, úžasné logo a myslím si, že obsah a celkové náhledovky, jenž se drží jednoho a určitého tématu, jsou zcela superózní a za mě zcela bezchybné. Za mě by tento člověk zasloužil mnohem víc než 630 tisíc odběratelů plus minus samozřejmě, ale ten milion by mu určitě neuškodil, stejně tak i na jeho vedlejším kanále, který se samozřejmě řídí nějakými reakcemi, anebo přímo stream šílenstvím, kde dává záznamy ze svých streamů.
Tento člověk si zaslouží samozřejmě mé hodnocení 10 z 10 a to zcela upřímně, protože tento člověk umí zabavit mnohem lépe než na samotných videích. Jen tak dál, Agrely, jen tak dál a my jdeme dál. Další prosím. O ano, král hororovek Porty. Porty má úžasný banner, úžasné logo, jenž bylo inspirací i na mém kanále, takže spoiler. Nicméně jeho náhledovky jsou taktéž velice super, myslím si, že Porty to umí velice dobře podat a obsahově jsou videa taktéž zábavná. Tento člověk se poslední dobou vlastně vyžívá v samotném hororovém žánru a vůbec by nevadilo, kdyby u tohohle žánru i pokračoval, protože nenadarmo se mu říká právě král hororovek. Tento člověk hrál téměř každou hororovku, ať už od těch levnějších až po ty drahší a myslím si, že na videích to umí krásně podat. Samozřejmě videa je třeba brát trošičku s rezervou a ne věřit všem reakcím, nicméně tento člověk se umí krásně bát a to my dnes samozřejmě slyšíme velice rádi. Tento člověk má ode mě krásné hodnocení 10 z 10 a již brzy přeji krásných 1 milion odběratelů, které budou zcela zasloužené. Jen tak dál, Porty, jen tak dál. A my taktéž jdeme dál. Další prosím. A jako posledního adekváta tady máme Matema. Matem je velice úžasný člověk, který umí svá videa podávat jak nejlíp umí. Jeho banner i logo jsou samozřejmě super na motivy Supermana, což my tady vidíme samozřejmě velice rádi. Jeho střihy, jeho náhledy jsou prostě sakra super. Tento člověk by si zasloužil mnohem více než 370 tisíc odběratelů, ale buďme k sobě upřímní, vypracovat se takto z nuly na toto číslo je opravdu velice suprózní. Za mě tento člověk má opětně 10 z 10, protože jeho shorts jsou velice zábavné, jak můžete vidět podle náhledu. Takže Mateme, všechno nejlepší do budoucna a doufejme, že již brzy dosáhneš 500 000 a následně 1 milionu odběratelů. Jen tak dál. Na závěr bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu, nesmírně si toho vážím a doufám, že do konce roku dosáhneme i 1000 odběratelů, jenže můj cíl do konce tohoto roku. Takže pokud ještě nemáte odběr, určitě dejte odebírat, budu za to moc rád, dejte také like u tohle videa, jestli se vám líbilo a nějaký hezký halloweenský komentář. Samozřejmě musím podotknout, že lajky mají už nějakou dobu nějakou hezkou animaci, takže určitě si ji užijte, protože YouTube rád vylepšuje své funkce. Taktéž bych chtěl znát váš názor na toto video, jak se vám líbilo i zvukově. Já si myslím, že tohle video bylo převážně o dabingu a vzhledem k tomu, že jsem odložil masku, abych vám mohl ukázat svou halloweenskou tvář, tak si myslím, že to dopadlo velice dobře. Na vylepšení u dalších videí do budoucna se samozřejmě pracuje. Řešení jsem dneska přišel s pomocí svého bratra, takže určitě zanechte like, protože pondělní videjko, jaké je dneska, bude poslední bez masky a pak už budeme s maskou i nadále, ale s tím, že hlas bude už o něco čistější. Takže jdeme na závěr. Tak a tohle bylo všechno z tohle hodnocení kanálu. Já doufám, že se vám hodnocení kanálu líbilo. Pokud ano, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, halloweenský samozřejmě a pořádný like, který má mimochodem hezkou animaci. A budu se na vás těšit opětně ve středu u dalšího videjka. Takže dejte odběr, ať vám to neuteče, hlavně ten zvoneček, ten je velice důležitý. Takže jo lidi, já se na vás těším opětně ve středu. Mějte se a ciao.